Podívej se zpátky, ale to, co mi tam točila moje sestra, já jsem o tom nevěděl a to si vůbec nevšimejte, nedějte s tím nic, protože si to ani nepustujte, nic prostě s tím. A to takhle bylo kvůli tomu, že já jsem byl u moje babičky. Čau, like a odběr, dávejte na kanál, to má zrád.